Někteří občané využili bezplatných služeb, které se jim nabízely na akci nazvané Den pro diabetiky, ale i pro zdravé v úterý 7. října. Zájemci si zde nechávali měřit krevní tlak, odborné pracovnice zde prováděly rozbor krve se zjišťováním přítomnosti cukru a také měření hladiny cholesterolu v krvi. Každému vyšetřenému potom poskytli poradenskou službu. U koho zjistili nějaké zdravotní potíže, tomu doporučili odpovídající léčbu a návštěvu lékaře. Svůj prodejní stánek se zdravotnickými potřebami zde měla prodejna tohoto zboží z Kralupské nemocnice i další firmy. Každý návštěvník si mohl vybrat brožury obsahující informace o diabetu a propagující diaživot. Tuto akci pořádá každoročně sociálně zdravotní komise při městské radě společně s Kralupskou nemocnicí.